Já o tom docela přemýšlel, jakým způsobem a kam to navedu. A nakonec bych rád řekl to, že bych přál naší republice, aby hlavně tou republikou zůstala a aby to další století jí neprovázely takové krkolomné skoky, problémy, věci, které jsme potkávali a kterým jsme museli čili v tom minulém století. Já bych byl strašně rád, aby naše republika se pevně ukotvila tam, kam patří po celá tisíciletí, k západní kultuře, aby nezrudla, aby neznědla, aby zůstala demokratická, aby lidská práva, svoboda se nestaly vyprázdněnými slovy a aby lidé v ní žili díky tomu šťastně a spokojeně. Tak to bych upřímně té naší republice přál. Neměnil bych. Oslavme společné století.